Dobrý den, jmenuji se Milan Knížák a jsem díky Plzni teď ambasadorem města kultury a dovoluji si vás tímto pozvat na festival baroka, pač baroko znamená v české historii něco podstatného a Plzeň a její okolí je baroka plná a nejen to, chtěl bych vás pozvat i na další výstavy jistého Ladislava Sutnara, velkého světového designera. A především vás zvu na návštěvu chrámu svatého Bartoloměje přímo ve středu Plzně, který je jakýmsi symbolem vysokou obrovskou věží, která mává do kraje a v kterém najdete známou plzeňskou Madonu, která patří mezi přední historická umělecká díla naší republiky.